Dobrý den, chtěl jsem vám všem poděkovat. Byl jsem upřímně překvapený a těší mě, kolik z vás se přihlásilo k odběru mých videí. Vycházím z toho, že vás asi zajímají a chcete se ve svém řidičském umění zlepšit a pro ty z vás, co děláte ještě autoškolu, tak úspěšně a lépe složit zkoušku. Takže ještě jednou děkuji. Vzhledem k tomu, že se situace změnila, tak jsem se rozhodl udělat dvě věci. Za prvé jsem zakoupil novou kameru a pokusím se na některé situace i těch zkoušek se podívat trošku z jiného úhlu a natočit videa v trošku lepším rozlišení, v lepší kvalitě, takže těšte se na nová videa ve 4K. Druhá věc, která tady je, tak mě napadlo udělat takovou zajímavou výzvu. Ti z vás, co budete mít chuť, upozorňuji, týká se to ovšem jenom těch, co mají řidičský průkaz. Žáků v autoškole to nejde, bohužel naše zákony to neumožňují. Takže ti z vás, co mají řidičský průkaz, tak vás chci vyzvat na jistou formu. Chcete-li soutěže, výzvy, nechám to na vás. Spočívá v tom, že na níže uvedené mailové adrese se mi můžete přihlásit a já náhodně vyberu, pokusím se třeba aspoň jenom za 14 dnů, pokud bude zájem větší, tak třeba i častěji, vyberu náhodně někoho z vás a natočím s vámi video. Uděláme takovou teoretickou, chcete-li zkoušku, to znamená, projedeme se po Liberci, jako byste tu zkoušku skládali. Vycházíme z toho, že ideální případně nebudete znát auto, bude to opravdu pro vás náročné, ale o tom to právě je. A já vás provedu takovou jakoby jízdou, která by měla odpovídat závěrečné zkoušce, včetně všech těch různých filozofkách chytáků, které tady máme. Na konci tu zkoušku rozebereme, vyhodnotíme a řekneme, jestli byste prospěli nebo ne. Pokud vás tato výzva zaujme, možná z toho bude zajímavý téma do budoucna. Možná to bude i docela zajímavé pro další, aby se poučili a i pro ty z vás, kteří byste chtěli se něco nového naučit. Poslední poznámka. Dneska je pátek dopoledne. Je hezký den, vypadá to, že konečně to jaro už opravdu přišlo. Za mnou ten krásně rozkvětlý strom, zvučí tam včely a mají dost práce, což je dobře pro nás všechny. Zítra dopoledne by měl být na Sichrově, Sichrovském zámku, sraz amerických aut, takže pro ty z vás, co máte rádi kus pořádného plechu, kovu a gumy, tak se můžete přijít podívat. Budu tam taky, doufám, že tam budu taky, pokud nebude nějaký problém s autem, tak se můžeme pobavit a můžeme si popovídat i osobně, očí do očí. Tak mějte hezký den a očekávám, že se nějaký odváživec ozve.